ví o tomhle tvůj partner? Díky našim mediálním partnerům teď o tom ví všichni. Protože našimi mediálními partnery jsou... Hlavním mediálním partnerem našeho festivalu je Brno Daily. Dalšími partnery jsou TIK Brno, Kino Pocity a Kult. Mezi další mediální partnery našeho festivalu patří GoTo Brno, Univerzitní kino Skala, Plot Point a Proti šedí. V neposlední řadě je to TV Goru, Munie, ESN Muni, Radio R a Muni TV. My vám děkujeme. Krása, krása. No, mediální partneři byli to opravdu skvělí. A my bychom se teďka mohli vydat na druhý blok soutěžních videí, že? Možná bychom to stihli, kdybys tak vášnivě nežehlil. No tak jsem se nechal trochu unést. Ale to můžete nyní i vy u druhého soutěžního bloku našich videí našeho filmového festivalu. A my si to užijeme opět tady doma.